V Prostějově v městské galerii v zámku na Pernštýnském náměstí je k vidění výstava s názvem Zámek v proměnách času. Uvedla ji slavnostní vernisáž, zachycuje kulturní památku a její vývoj od počátku až do současnosti. Zámek postavil Jan IV. Z Pernštejna začátkem 16. století. Je součástí historického památkového jádra Prostějova. Expozice navazuje na oslavy letošního 500. výročí položení jeho základního kamene. Potrvá do 17. prosince a poté bude pokračovat ještě v únoru.